Naše auta jsou pořád vystavená drobným nehodám. Stačí jenom malá nepozornost s nákupním vozíkem nebo s klíči, na autě je nový škrábanec, co bydu. Škodu může zavinit i někdo jiný. Její oprava vás však stojí hodně peněz. Od teď je s tím konec. Výrobce jednoho z nejúspěšnějších čistících systémů aut značky Platinum vám po 3 letech výzkumu a vývoje přináší konečné řešení. Prostředek Platinum 20 Seconds odstraní škrábance během jednoho okamžiku. Potřebujete k tomu pouze speciální houbičku Platinum a krém Platinum 20 Seconds. Tito dva pomocníci mohou během 20 vteřin odstranit povrchové poškození. Odřený, poškrábaný nebo jinak poškozený lak není překážkou. Vaše auto bude jako nové. To je prostě neuvěřitelné. Přípravku Platinum 20 Seconds se na světě nic nevyrovná. Jsme na Platinum 20 Seconds hrdí jako na výsledek našeho dlouholetého výzkumu. Pomocí tohoto výrobku dokážete škrábance odstranit za rekordní čas a nepotřebujete k tomu žádný přístroj. A nejlepší je to, že nepotřebujete pomoc profesionálů. Zvládnete to sami. Slyšeli jste dobře, odstraňování škrábanců a jiných poškození je díky krému Platinum 20 Seconds pouze hračkou. Vezměte si speciální kulatou houbičku Platinum, vymáčkněte na ní trošku přípravku Platinum 20 Seconds a intenzivně vtírejte krém do škrábance po dobu 20 vteřin. Povrchová vada se ztratí za rekordní čas. Tento jedinečný výrobek dovede přesně to, co slibuje. Podívejte se, auto se zase třpití jako nové. To je fantastické. Ptáte se, jak je to možné? Lak auta se stává z více vrstev. I jeden jediný škrábanec ho dovede hluboko poškodit. Zatímco houbičkou nanáším krém Platinum 20 Second na povrch, uvolňují se do něj molekuly laku. Vlivem tření krém molekuly znovu spojí, takže lak zůstane nepoškozený a škrábanec se načisto ztratí. Trvá to na nejvýš 20 vteřin. Po škrábanci nezůstane ani stopa a vaše auto bude zase jako nové. To je fantastické. Nadešel čas, abyste se podívali, jak funguje naše novinka krém Platinum 20 Seconds. Naším hostitelem je Mark Killer, nejznámější domácí kutil v Německu. Vítám vás, milí diváci. Každému z nás se to už přihodilo a může se to stát kdykoliv znovu. Jedete na nákup, ale přiblíží se nákupní vozík a bum, škrábanec. No, tohle vás bude hodně stát. Auto parkuje před domem zrovna na místě, kde děti jezdí na kole. Bum, další škrábanec. Ani to nebude zrovna levné. Hned vám předvedu, jak vzniká takový škrábanec. A mě to taky zabolelo. Oprava takové závady může stát 1000 nebo i 10 000. Co můžeme udělat? Zkusme to řešit jako odborníci. Toto je profesionální polírovací přístroj a trochu krému. Máte odvahu to vyzkoušet? Zjistíme spolu, jestli to vůbec má smysl. Znám i hezčí práci. Tak to vidíte sami, nepomohlo to. Škrábanec je tam i nadále, jen trochu rozmazaný. Očistím povrch a vyzkouším další zázračný prostředek. Tak máme zde například tuto tušku na opravu laků. Je sice maličká, ale slibuje silný účinek. A podařilo se mi to natřít za pár vteřin. V tomto případě platí, že méně je někdy více. Tak, hezky jsem to nanesl. A nyní odpočítávám. 3, 2, 1, podívejme se spolu na výsledek. Nic. Škrábanec tam stále je. Ta tuška nestojí za nic. Mám pro vás jedno super řešení. Krém Platinum 20 Seconds. A jedna houbička. Stačí několik kapek krému a můžete ušetřit spoustu peněz a času bez zbytečného rozčilování. Podívejte se. Krém Platinum 20 Seconds právě teď spojuje dohromady uvolněné molekuly vrchní vrstvy laku. Rozpustí poškozenou vrstvu laku a znovu ji spojí. Škrábanec zmizí za 20 vteřin a je to. Za rekordní čas opravím samotnou závadu, povrch vyleštím a opatřím ochranou vrstvou. Díky přípravku Platinum 20 Seconds od nynějška už i vy můžete odstraňovat různé škody na lakovaném povrchu. Nesejde na tom, zda je auto staré nebo nové, nebo jakou má barvu. Škrábanec jednoduše zmizí. Ušetřete si 1000 korun, čas a taky zbytečnou nervozitu.
Specializujeme se na autokosmetiku. Na vývoj polírovacího krému jsme obětovali hodně času. Ostatní přípravky dostupné na trhu svojí kvalitou nedosahovaly požadovanou úroveň. Krém Platinum 20 Seconds je přesně takový, jaký potřebujeme. V současnosti je krém Platinum 20 Seconds nejlepším leštícím přípravkem na trhu. Dnes už má stále více aut nárazník barvy karoserie. Vypadá to velmi dobře, ale čert nikdy nespí. Když ho trefí kamínek nebo najedem na sloup, je to na něm i hned vidět. Kdo se má potom trápit s takovými drobnými závadami? Buď to odborník za drahé peníze, nebo třeba i vy za 20 vteřin. S pojmenování krému Platinum 20 Seconds je nám hned všechno jasné. Vytlačíme trochu na houbičku a naneseme krém na škrábanec. Krouživými pohyby vmasírujeme krém do povrchu. Hned je cítit, že povrch je stále hladší. Je to proto, že krém Platinum 20 Seconds znovu spojil molekuly povrchové barvy a tím vyhladil škrábanec. Máme to hotovo již za 20 vteřin, protože krém na to potřebuje jen tak málo času. Nyní otřeme zbytky krému, vidíte? Lak auta se krásně třpytí. Je přesně takový, jako když byl nový. To je prostě úžasné. Opravit škrábanec na autě nebylo ještě nikdy tak jednoduché. Děkuji ti, Platinum.